Přátelé, já vás zdravím z Turnova, to je pouť a tahle zábava stojí stovku a nechaj vám to 3 minuty, pak se to takhle zastaví. Jo. Tak jsem to počítal, že kdybych tady chtěl jezdit celý odpoledne, tak si můžu koupit Teslu, jo, ten americký automobil. Takže jako za nás to stávalo 5 korun, přátelé. Kolikrát jsem si dopřál třeba i 3 jízdy za 15 korun. Teďka máte 3 minuty za 100. Takže za to odpoledne prostě, kdybych každý 3 minuty si dával 100 stranou, tak potom můžu sednout k internetu a objednat si automobil Tesla. Ode mě všechno. Mějte se krásně, lidi, a čau!